Kruzifix. Was ist das? Toto foní, co to je? Oh yeah. Mein Gott, von sich raz svůj motor. Himmel, Herrgott, já mám taky chlad. Já nemám tárečky. Kde je ten kešeft? Co to fitíme oko motravé? Oh, guck mal, unsere Kaufland. Hele, německý ovča. Was ist das? Trzebunská pana. Taková krásná fíš! Proč se to k nám netopáší? Necpi se, mladej, neuvidíš zlatý prasátko. Ale já už ho vidím. Budete platit kartou? Nein. Platební šupina. Kde to jsem? Kaufland! Tady jsi správně! No šmila, jedeš! Pohádkové české Vánoc.